kovbojové nejsou jenom drsní chlapy. Nebavilo mě to, jak se nemůžeš trefit. Láska se může zrodit i tam, kde byste ji nečekali. To mezi náma je jen na teď. Je to jenom naše věc. Jake Gyllenhaal a Heath Ledger ve filmu Skrocená hora ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.